Zdravím, je to tu zase. Minule jsem vám slíbila, že se podíváme na nastavení network ve VPC. A tak jsem tady. Jdeme na to. Vrátíme se tedy k našemu případu. Aby jsme splnili podmínku pro spuštění instance, je životně nezbytné mít vytvořený network. Pojďme se tedy podívat, jak na to. Network vytvoříme tak, že v menu v levém sloupci vybereme volbu Network, kde se nám otevře úplně nový svět. V tuto chvíli nás budou zajímat pouze volby Networks a Routers. Ale nebojte, zbytek nezanedbáváme. Jen na něj přijde čas někdy příště. Klikneme na Networks a následně Create Network, kde na nás vyskočí pop-up okno. Tak, a postup je následující. Vyplníme název našeho nového networku. Já zvolím třeba takhle, ale je to úplně na vás. Dál vyplníme jméno nového subnetu. Každý network musí mít svůj subnet s IP adresami. Ty vyplníme hned do pole pod, ani zde se meze nekladou. Tak. Poslední věc, kterou tady musíme udělat, je vyplnit pole z DNS servery, aby náš nový network správně rezolvoval naše dotazy do internetu. Aby nově vytvořený network měl přístup do internetu, musí mít vytvořený router. Tohle uděláme následovně. Klikneme na kouzelné tlačítko Routers. Zde vidíme naše routery, že tu žádný nemáme, ano, právě proto jsme tady. A jeden takový si vytvoříme. Klikneme na Create Router, v otevřeném pop-up okně vyplníme jméno našeho routeru a vybereme jednu z voleb v poli External Network. Zde bych se trochu pozastavila, je v celku jedno, jakou volbu zvolíte. Pro vysvětlení jsou to naše veřejné subnety pro přístup do internetu. Jelikož router je směrovač provozu a funguje jako brána do internetu, musíme ho spojit s naším vytvořeným networkem. A jak to uděláme? Uděláme to tak, že si vybereme nově vytvořený router, přejdeme na záložku Interfaces a klikneme na tlačítko Add Interface. V pop-up okně vybereme náš vytvořený network a jako máchnutím kouzelné hůlky se vše spojí a máme hotovo. Můžeme přejít k samotnému jádru pudla, proto jsme přece tady, že? Takže příště spuštění instance s image, tak zatím!